Asi víte, že když na Facebooku sdílíte odkaz a ta stránka je dobře udělaná, tak se vám zobrazí nadpis, popisek stránky, v ideálním případě i obrázek. Object Debugger od Facebooku je nástroj, který mi umožní si vyzkoušet na nečisto, jak bude takovýhle abstrakt stránky vypadat, aniž bych to musel postovat na Facebook. Zobrazí se mi tady všechny informace, které si to dokázalo přečíst ze zdrojového kódu stránky. A co je nejpodstatnější, tady dole vidím ukázku toho abstraktu, který se zobrazí, když někdo bude sdílet na Facebooku ten můj odkaz. A jaký titulek, popisek a obrázek se tady dotáhnu, je dáno tím, jaká data ve zdrojovém kódu jsou. A takže když si zobrazím zdrojový kód, typicky pomocí Ctrl+U a dám hledat OG dvojtečka, tak tohle to jsou ty hodnoty, které se pak používají při sdílení toho odkazu. Takže OG image je ten obrázek, který se nám tam zobrazil, OG title je nadpis a OG description je popisek. Pokud není definován OG title a OG description, tak se pro titulek použije titulek stránky a pokud není definováno OG description, tak se použije obecný meta description stránky. Můžeme se podívat ještě na jeden příklad. A tady uvidíme právě tu věc, že se nám tady dotáhl obrázek, dotáhl titulek a když se podíváme do zdrojového kódu a budeme hledat všechno, co začíná OG dvojtečka, tak tady vidíme, že tady je pouze OG image a OG description. Takže ten titulek se tady právě převzal z tohoto tagu, z téhleté značky. Když se podíváme tady do toho debuggeru, tak tady jsou ještě doporučení, co bychom měli zlepšit v těch kódech. A právě jedna z těch doporučení tady je, že OG title by tam měl být definován. Nicméně pokud není, použije se ten obecný titulek stránky. Většinou to nevadí, pokud máme nějaký obsah, kde na Facebooku chceme mít třeba méně formální titulek, než je název stránky, který je vidět ve výsledcích vyhledávání. Potom se rozhodně vyplatí definovat OG title samostatně. A pokud jsme se rozhodli, že ty hodnoty, které chceme, aby se propisovaly do tohoto fragmentu, pokud to chceme změnit, změníme to na stránkách a přeci jenom vidíme, že se tady ještě nic nezměnilo, tak je to tím, že si Facebook pamatuje ještě starší hodnoty a když zmáčkneme Fetch New Scrape Information, tak se Facebook podívá znova na tu stránku a zaktualizuje si informace. A my si potom můžeme zkontrolovat, jestli si doopravdy načetl ty nové informace.